Haleluja. Bůh vám všem žehnej. Bůh vám všem žehnej. Předem, než začnu, než se trošku podíváme na jedno video, bych chtěl říct, že tady to, tohleto video, který dělám, je kvůli tomu, že hodně lidí, nejenom tenhle ten člověk, nebo tenhle ten bratr, který se snaží něco říct, ale jde vidět, že moc tomu nerozumí. A jenom bych tak chtěl reagovat na to, co mluví. A chtěl bych ukázat i verše z Bible, kde se prostě, kde se ten bratr plete, v čem se plete. A nejenom, tenhle bratr jako, že je hodně lidí, tak, hodně lidí. Kde se my pleteme. A je to jedna z věcí, kde plno lidí i na internetu, na TikToku, na Facebooku, na YouTube, všude to je, že je to jeden a ten samý, furt jedno a to samý takovýto téma. A ta téma je to, že to téma je to, že prostě proti pastorům. Je to proti pastorům a je důležité, aby jsme si uvědomili, že pastoři za nás neumřeli. A umře za nás Ježíš. Ale pastoři, autorita je důležitá. Měli bychom se nechat vést autoritou. A tak je to nějak začíná. Já pustím video a chci na to reagovat. Pokoj Boží a milost Pána Ježíše Krista. Koukám, že je v práci. Koukám, že je v práci a že asi dělá možná dlouho a hodně nad tím přemýšlel. Muselo ho to hodně dostat. Je to dobrý příběh, to, co mluví. No. S vámi, se všemi. Bratři a sestry Kristu Pánu Ježíši. Tak. Takže už teď říká, slyšeli jste to sami, jo? Teď řekl, že bratři a sestry v Kristu, to slovo v Kristu, Pánu Ježíši, pamatujte si to. A poslouchejte, jak si ten kluk, jak si tenhle ten bratr sám proti sobě si protiřečí. Víte, dneska bych chtěl položit jednu otázku všem pastorům a všem těm, kteří chodí do sboru, do jakékoliv církve, a když chodí do jakékoliv církve, ale chtěl bych jim položit jednu otázku, ale nejdříve, než přejdu k té otázce, tak bych chtěl říct, že nedávno jsem měl jeden rozhovor, ne jako přes videohovor, ale normálně z očí do očí. Takže mu někdo mu evangelizoval. V tuhle chvíli říká, že mu někdo za ním přišel, někdo, kdo byl plný Ducha Svatýho, někdo, kdo znal Boží slovo a přišel k němu a začal mu mluvit o Bohu. Začal mu evangelizovat, tak. Tak jsem vlastně měl nedávno takový rozhovor s jedním asi diákonem, nebo... Takže ten, který mu sloužil Božím slovem, byl služebník. Se starším, teď nevím to jistě. No, musel být služebník. Ale byl to někdo prostě, jeden z nich to byl, jo? Buď to byl diákon, nebo starší, jak tomu oni říkají. A já jsem mu tedy svědčil o tom, že 4 roky jako nikam nechodím, že jsem nebyl v žádným sboru. A už to začíná. Už to nabírá otáčky. 4 roky nikam nechodí. 4 roky nebyl v žádném sboru. A že mě Pán prostě vede. A... Jak tě může víc Pán? Už teď to začíná, už to začíná. Jak tě může víc Pán? Pán Ježíš říká, že je dobrý pastýř. Ježíš říkal, já jsem dobrý pastýř. Oni mě znají. Já je znám.
On mě jakoby chtěl nalákat, chtěl mě prostě jakoby nalákat do toho jejich sboru, že já bych jsem tam vlastně přišel, že možná jsem ta ztracená ovečka, která hledá sbor a která potřebuje sbor. A víte, a já mu, a on mě říká, že dokonce mají takové možnosti, že vlastně chodí na nějaké teologické školy do Německa a že já bych jako mohl taky, že je to zadarmo. Takže ten, kdo mu mluvil o Bohu, ten, kdo ho pozýval do sboru, musel mít nějaký zjevení nebo něco takového, že viděl v něm, že slouží. Nebo museli se bavit o tom, že slouží. Jinak by mu nezačal mluvit o tom, že... No a já říkám, že na to nebudu mít čas. Že já nemám... Nemít čas na Boží slovo, nemít čas na školu. Jak je to možný? Je hodně bratrů, je hodně lidí, takhle, hodně lidí je, že říkají, že nemají čas. Den má 24 hodin. Co děláš ten celý den? Udělej si čas. Bratře, sestro, udělej si čas pro Ježíše. Ježíš zaplatil hodně za nás. Hodně za nás. A není všechno jenom modlení a kázání Božího slova. Musíme se i naučit Boží slovo. Musíme chodit do školy. Škola je hodně důležitá. Biblická škola je hodně důležitá. Aby jsme měli moudrost, aby jsme měli tu moudrost a věděli, co máme dávat, aby jsme dávali zdravý učení, aby jsme dávali zdravý ty doktriny, zdravou doktrinu, aby jsme stáli na Ježíšových základech, ne na tím, co my si myslíme, ale to, co učí Boží slovo. Čas na takovýhle věci, nějakou teologickou školu a on mi říká, že... Teď nám všem, kdo chodíte na teologický, na biblický školy, na skupinky, na modlitevny. Modlit se je důležitý, kázat evangelium je důležitý, ale je důležitý, z čeho čerpáme. Je důležitý, z čeho čerpáme. Biblická škola je hodně důležitá. Choď na biblické školy. Že proč jako nemáš čas? Já říkám, no protože já chodím kázat ven mezi lidi, anebo chodím prostě k lidem osobně, ať už je to u nich doma, nebo kdekoliv prostě, kdekoliv, svědčím o Pánu. A tenhle ten člověk mi řekl, no jo. Máme následovat Ježíše celou svou myslí, celým svým srdcem, celou svou silou. Celou svou myslí, tím ukazuje na to, že moudrosti máme následovat. Proto biblická škola je důležitá. Je to důležitý. Je. Ale ty musíš mít vedení. A já mu říkám, jaký potřebuji vedení? Jaký vedení myslíš? No potřebuješ pastora a potřebuješ sbor. Jo, a tohle, když řekl ten člověk, tak já mu říkám, no ale počkej, teď já 4 roky chodím, jo? Bo jako 4 roky kážu. Ne tak jako teď, ale 4 roky prostě svědčím o Pánu. 4 roky mě Pán vede. Počkej, jenom tak rychle teď řeknu, když 4 roky chodíš, když 4 roky tě vede Bůh a nechodíš na biblické školy, tak kam chodíš? Na YouTube studovat? Nebo odkud čerpáš to, co si přečteš? Nebo to, co vidíš kázat někoho? Nebo ty něco slyšíš, vidíš na YouTube? To je ten cizí oheň. Je důležitý, aby jsme studovali Boží slovo. Je důležitý, je to o tom, aby já a Duch Svatý jsme byli v kontaktu, aby jsme byli zmocněni s Duchem Svatým, protože Duch Svatý je utěšitel, vezme nás do veškeré pravdy, ale je i učitel. Duch Svatý učí. Proto je důležitý se nechat vést Duchem Svatým. A Duch Svatý nás bere do učení. Nás bere na biblické školy. Duch Svatý učí. Je učitel, je náš učitel a on nás neposílá na YouTube. On nás posílá, on nás bere na biblické školy, na skupinky. Kdo dělá skupinky? Kdo dělá biblické školy? Pastoři, učitelé, autorita v církvi, lidi, kteří jsou oddělení proto, aby dělali tuhle službu.
A tenhle ten člověk mi řekl, že jsem oklamán samotným ďáblem. Že jsem oklamán. Dobře, beru to. Neměl ti to říct tak tvrdě. Mohl ti říct třeba, že je lepší studovat s bratrama, sestrama, nechat se vést, nechat se vyučit někým, kdo už je vyučený. Místo toho, aby si se učil sám. 4 roky žiju ve lži. Že 4 roky žiju ve lži, že mě nevede pán, ale že mě vede ten zlej. A já, jak jsem tohle slyšel, protože já jsem s ním mluvil osobně z očí do očí, a já, jak jsem tohle slyšel, tak říkám a dost. Okay. Ani jsem s ním o tom nemluvil. Ani jsem to s ním nerozebíral. Ale rovnou jsem od něj odešel. A tenhle ten člověk měl takovou troufalost, že mě ještě následoval, že mě sledoval k autu. Pořád do mě hučil, pořád mě nenechal, ale já jsem byl v pokoji. Díky pánu, že jsem byl v pokoji, že jsem vytrénovaný k tomu. Počkej, jak jako vytrénovaný k tomu? Takže tohle nebylo první setkání. Tohle nebylo poprvé, co ti někdo řekl pravdu, aby si začal navštěvovat sbor, aby si začal sloužit Bohu, aby si chodil na skupinky, aby si byl pod autoritou, která se jmenuje pastor, která je vedení sboru. Pod autoritou vedení sboru. Tak jako v práci koukám, jestli v práci, tak taky musíš poslouchat manažera. A to je ta autorita v práci. No tak je i pastor ve sboru. Ale pastorovou autoritou, pastorovou zase pastor je Ježíš, je sám Ježíš. A musí ten pastor by měl mít zase nějakého pastora nad sebou. Takže to není o tom, že ten člověk, který vede sbor, si dělá, co chce. To je furt je pod dohledem druhých, kdo jsou nad ním. Jo, že prostě mě to jen tak nerozhodí, když přijde nějaký takovýhle člověk a řekne tohle to. Vůbec mě to nerozhodilo. Díky pánu. A já chci říct, že ty lidi, kteří říkají, že my jako věřící, nebudu říkat křesťaní, protože já nejsem křesťan. A na začátku řekl, že žehnám vám všem v jméně Ježíše Nazareckého, v jméně Ježíše Krista. A teď už není křesťan, nejsem křesťan, prostě já jsem následovník Pána Ježíše a my všichni následujeme Pána Ježíše. Ježíš Kristus a ty nejsi křesťan. Kristus, křesťan je odvedený, je to odvedený od slova Kristovec, jakože patříš Kristovi, protože Kristus znamená Mesiáš a to je to slovo, který se nazývá Mesiáš, je to Kristovec. Proto nám se říká křesťan. Takže nejsem křesťan, protože křesťan. Já si omlouvám se. A je tohle mě rozesmál. Žehnej, pane můj. Křesťaní prostě to je víc náboženský. Ježíš se jmenuje Ježíš Kristus. Ježíš Nazarecký. Kristus je... Já nejsem prostě... Já nechci být účastník žádného náboženství. To ani my nechceme být náboženství. Ne, my chceme budovat vztah s živým Bohem. My chceme budovat vztah s živým Bohem. O tom to je. A tak chci jenom říct, že vlastně ty pastoři nebo ty, co chodí do těch sborů, tak říkají, že ty potřebuješ sbor, ty potřebuješ pastora, jinak prostě nevejdeš do Božího království, jinak nejsi s Bohem. Poslouchej, Žalm 23 je to první verš. Žalm 23, první verš, je tam napsáno, Hospodin je můj pastýř. Nebudu mít nedostatek. Jiný překlad říká, že nic mi neschází. Ale v tuhle chvíli, kdy David
je ještě pastýř. David je pastýř, je to žalm 23, je to Davidův žalm, jo? A ten žalm je o tom, že David říká, ve chvíli, když on je pastýř, ještě je mladý kluk, ještě nebyl oddělený za krále. Takže jemu chyběly věci, určitě neměl žádný bohatství. A krále Davida příběh je hodně, hodně silný o tom, že on zůstává sám pozadu. Ještě ve chvíli, když přichází Samuel a chce oddělit jednoho z nich, z Jišajových synů, za krále. David zůstává tam, na poli, někde. Pase tam ovce. A David říká, že Davidu žám je Hospodin je můj pastýř. Takže on sám vyznává, že Ježíš je pastýř. Takže Ježíš sám o sobě říká, Jan 10:10, já jsem dobrý pastýř. Takže ten pastor, ten dobrý pastýř je Ježíš. Takže jestli ty říkáš, že pastoři nejsou dobrý, tím myslíš Ježíše. Tím myslíš Ježíše. Ty potom, jestliže nepřijímáš autoritu, nepřijímáš to, že někoho, kdo vede sbor, který se nechává víc Duchem Svatým a Ježíšem, Otcem Nebeským, a dělá to pro vítězství a pro slavu Ježíše Krista, ne pro svoji, říkáš o těch lidech, že ty je nepotřebuješ. Ale sám izraelský král David říká, že ho potřebuje. A já vám chci říct, chci vám položit jednu otázku. Když Bůh vyvedl izraelský národ, když je vyvedl z Egypta, no, což s nima nebyl, byl. Nebyl tam ohnivej sloup? Určitě nebyl tam sloup oblakový ve dne? To byl. Neslyšeli hlas Boha? No, jak je tedy možné, že když oni... Ale ve chvíli, když ho slyšeli, tak už ho nechtěli slyšet. Prosili Mojžíše, aby Mojžíš šel a rozmlouval s Bohem a on jim to přinášel říct, ty slova, co řekl Bůh. Oni už nechtěli mluvit s Bohem. Bůh chtěl, ale oni nechtěli. Oni byli v přítomnosti Boha, i tak mnozí odpadli a zahynuli. Tak co mi teda... Ale proč? Proč mnozí, ne mnozí, to pokolení, které vyšlo z Egypta? Kvůli jejich tvrdohlavosti. Ta cesta z Egypta do zaslíbené země Kenan měla trvat nějakých, dejme tomu, 14 dní. Oni kvůli jejich tvrdosti hlavy, kvůli tomu, že si nedali říct, nechtěli poslouchat co? Autoritu. Oni nechtěli poslouchat autoritu. Tenhle příběh, který si přímo vytáhl, je o lidech, kteří nechtějí poslouchat autoritu. Mojžíš je pastýř. V tom příběhu Mojžíš je pastýř. Hraje pastýře, protože on je vyvádí od někad někam. A on se o ně stará, on tam hraje roli pastora. On je v tuhle chvíli, Mojžíš tam je pastor. Chcete mi namluvit, že když přijdeme do zboru, že nezahyneme? A to je ono, to už je tady, už to je ono, kde já nevím, co to je za evangelium, že když někdo půjde do zboru, že zahyne. Tohle není od Boha, já to nepřijímám. Tohle není nikde v Biblii a nikde to, já nevím, kde jsi to vzal, nevím. Že všichni vejdeme do Božího království. Ježíš zaslibuje, že každý, kdo k němu přijde, každý, kdo vyzná Ježíše a přijme ho do srdce, tak Ježíš k němu vejde. Zjevení 3:20. A hle, stojím před dveřmi a tluču. Zaslechne-li kdoli můj hlas a odevře mi, já vejdu k němu a budu s ním večeře. To znamená, že bude s náma žít. Bude s námi. A my, a on se mnou. Tím myslí, že v nebi. Ne tady jenom, ale i v nebi.
protože Bůh pro nás připravil velkou hostinu. Ježíš pro nás připravil velkou hostinu, velkou slavnost, velkou oslavu v nebi. Vždyť izraelský národ, to byl jedno velký shromáždění. Už vidíte, jedno velký shromáždění. 100% máš pravdu, v tomhle s tebou souhlasím. Velkých divů a velkých zázraků. Je možné, že když oni byli v přítomnosti Boha, tak. I tak mnozí odpadli a zahynuli. Pro tvrdohlavost. Tak co mi teda chcete vy namluvit, že přijdeme do zboru, že nezahyneme, my ti to nechceme namluvit, to říká Bible. My ti nechceme nic namluvit. Nikomu nechceme nic namluvit. To není z nás, je to z Boha, je to z Božího slova. Zůstáváme v Božím slově. Božího království, teď izraelský národ, to byl jedno velký shromáždění. Amen. 400 tisíc jich vyšlo ven z Egypta. Bylo jich víc jak 400 tisíc. Zhruba kolem 2, 3, 4, až maximum 5 milionů lidí. 400 tisíc. Dokážete si to představit? 400 tisíc. A 400 tisíc lidí vidělo ty velký divy. Boží slovo říká, že Egypťani se začali bát izraelského národa, protože se tak rozmnožoval, že jich bylo víc, jak Egypťanů. Proto přikázal faraon, aby děti, muži, kteří se narodí, okamžitě, aby je zabíjeli. Takže se jich báli. Takže to znamená, ukazuje na to, že jich muselo být víc. Viděli, jak Bůh rozdělil moře, viděli 10 rán na Egypt, viděli, tak. Byli prostě účastníci velkých divů a velkých zázraků. Přesně vodu, tak. Kterou jim dával ze skály, sepelky, které jim tam posílal, pořád reptali, pořád nevěřili. Tak. A když Mojžíš vystoupil nahoru k Bohu, tak. Když vystoupil nahoru na tu horu, tak oni si udělali litý těla. Tele si udělali. Ani tak nevěřili. Tak co mi teda chcete říct? Když tedy oni byli účastníci v tom shromáždění, protože to bylo shromáždění, když tedy oni viděli Boha, jak je možné, že odpadli? Oni neodpadli, oni byli tvrdohlaví, oni to nechtěli přijmout. Oni furt chtěli dělat svoje věci. Jim se stejskalo po Egyptě. Takže oni byli jednou, jakože milujeme Boha, a po druhé, my chceme jít zpátky do Egypta, chtěli ukamenovat Mojžíše, chtěli ho zabít, protože v Egyptě jim bylo líp. To mi neříkejte, že mnohem větší sílu má to, když vidím pastora. Když vidíš pastora. Pastor je služebník Boží. A s jakýmkoliv problémem, s jakoukoliv modlitbou můžeš přijít za pastorem, nechat se budovat, jo? Nechat se vést. Mělo by to být společenství, kde pastor pase ovečky, dává jim pokrm, aby ovečky mohly růst a mohly je budovat. Ve chvíli, když už jsou v růstu a vidí, že z těch oveček už můžou být učedníci, začne dělat učedníky. O tom to je. Není to o tom jenom, aby pastor vládnul a teď bude vládnout a bude každému říkat, co budou dělat. Ne. Je to o tom, aby získával učedníky, aby učil lidi, aby se lidi nechávali budovat. Pastora, který káže jenom Boží slovo. Jenom Boží slovo. Pozor na jazyk. Nejenom Boží slovo, to jsem nechtěl říct, jenom Boží slovo. Takže nejenom Boží slovo, dobře, to je dobře. Boží slovo, protože Boží slovo má tu největší moc. Dobře, tak to je ono. Má největší moc. Amen. Má největší moc. Ale chci tím říct, že byste měli změnit smýšlení v tomto, že to není tak,
Ne. Protože mnohdy, když se setkávám s těma křesťanama, s Kristovcema, Kristovec, člověk, který věří a následuje Ježíše Krista, no, dál. Tak nemají takovou víru, jako máme my. Tak ty máš lepšího Ježíše potom. OK. Nemají takový vztah s Bohem, jako máme my. A proč? Okay. Proč to tak je? Jaký strach z Boha? Měli bychom mít bázeň před Bohem. Položte si tu otázku. Jakou? Víte, měli byste v tomhle tom změnit smýšlení. Neměli byste říkat, že to jsou odpadlíci. Ale měli byste říkat, že to jsou následovníci Pána Ježíše. Ale kdo? Ale vy říkáte, to jsou odpadlíci, protože nechodí do sboru. Takže ty, co nechtějí se sjednotit, ty, co nechtějí být v jednotě, tak jako byli v jednotě těch 120 lidí, kteří byli v horní místnosti a kteří se modlili společně, byli v jednotě, nechtějí se sjednotit. Co pak jsou ty lidi, kteří se nechtějí sjednotit? Co pak jsou ty lidi? Sám si odpověz. Protože Boží přítomnost je jenom ve sborech. Ale to není pravda. To není pravda. Boží přítomnost je absolutně všude. Ale nezapomeň na to, že satanova přítomnost je taky absolutně všude. Boží přítomnost je všude. Tak. Všude přítomný Bůh. Tak. Takže jenom tak krátce, zamyslete se nad tím, no. Protože izraelský národ, když byl vyveden do té pouště, tak oni byli v přítomnosti Boha. OK. Jenom tak rychle proskočím, proběhnu tím, že Boží slovo učí, že dva budou na poli. Jeden bude vzat a jeden bude ponechán. Je to v Matoušovi, 24. kapitola, 40. verš 42. 42. Je to o tom, že dva budou na poli. Jeden bude vzat, jeden bude ponechán. Dvě budou mlít, jedna bude vzata, jedna bude ponechána. Proto máme být bdilí, bdít. Slovo bdít, co znamená slovo bdít? Bdít znamená nespat. Nezaspat v době určené k spánku, to je definice toho slova. Být vzhůru, co znamená být vzhůru? Být živej, být na tom správném místě, nebejt línej, jednoduše. Nebejt línej, nedělat to, co my chceme, ale to, co říká to Boží slovo. Soustředění bdít, znamená bdít dlouho do noci, být vzhůru. Soustředění smyslu nebo vnímanou věc. Soustředění smyslu, to je rozumu, nebo rozumu na vnímanou věc. Dávat bdělý pozor, o tom to je. Dávat si pozor, být všímavý, dávat pozor, být všímavý. Jak se můžeme my, křesťani, my, kteří jsme naplněni Duchem Svatým, jak můžeme být odpoutání od Boží přítomnosti? No, že tím, že budeme kázat bludy, budeme kázat věci, které nejsou vůbec Bibli. Budeme mluvit to, co vůbec nedává biblický rozum. To není biblický. 3/4 věcí, které jsi řekl, prala, nebo které lidi sami, co se učí, a mluví to a dávají to. Je to 3/4 z toho, 100% z toho je blud. Je to o Ježíši, to je hezký, ale jsou to bludy. Jsou to bludy, které úplně mluví opak toho, co říká Ježíš. A učej to a věřej tomu. Někdo podle toho žije, někdo podle toho tak žije. Dává to 4 roky. 4 roky a ty jsi nebyl ve sboru. Seš pokřtěnej, kdo tě křtil? Sám si se pokřtil. Kdo tě křtil? Seš pokřtěnej Duchem Svatým a ohněm. Jsme v té situaci, kdy lidi si budou dělat, co chtějí.
A to je ono, to je ta chvíle, kdy už to přichází, že člověk si dělá, co chce. Ne, že já chci sloužit Bohu, Hospodinu, ne. Já budu sloužit sám sobě, já si budu dělat, co chci. To je neposlušnost. Neposlušnost. Bůh nemá rád neposlušný. Bůh karhá neposlušnost. Bůh to karhá. Je dobrý si udělat pokání. Je čas si udělat pokání. Otočit se zpátky k Bohu. A začít s Bohem odznova, tak jak Bůh, navrať se tam, kam jsi spadl, kde jsi spadl, kde je ta chyba. Jo, nemáme se opírat o lidi, ale to znamená, budeš proklet ten, který se opírá o člověka, ale tím to Boží slovo myslí i sám sebe. Možná ty se, možná se opíráš o člověka, ty seš člověk. Boží slovo, když mluví o člověku, tím myslí o rozum, o moudrost, na svoje, co já si říkám. Jež řekl, já jsem ta cesta, pravda i život. Jestliže ty nebudeš následovat Ježíše, jak chceš být, jak, co to znamená, ty vůbec nevíš, taky, jak někdo může kázat evangelium a říct o sobě, že není křesťan, že to zní nábožensky. Haleluja, Bůh vám žehnej. Já se chci se modlit. Já ještě udělám jedno video. Určitě budou další videa, ale udělám ještě jedno video, kde jak je důležitý chodit na biblické školy, se učit Boží slovo a jak je důležitý se nechat vést, nechat se budovat. Jozue se nechává budovat. Každý Boží muž se nechává budovat. Eliáš a Elíša, dva největší proroci. A Eliáš učí Elíšu, nechává se budovat. 12 apoštolů, nechávají se budovat. Víte, pastýř. Lidi říkají, že pastoři nejsou dobrý. Jaký pastor je dobrý? Ježíš říká, já jsem dobrý pastýř. Nasledujme Ježíše. Amen. Ale i Ježíš byl pastor. Byl pastýř. Byl pastor. Vedl sbor, vedl církev. Vedl 12 apoštolů. A i tak ho zradil Jidáš. Jidáš ho i tak zradil. Ani Ježíš mu nebyl dobrý. Jidášovi. Jsme jenom lidi. Já žehnám každému, ale je důležitý si v tom udělat pořádek. Je důležitý se učit Boží slovo. Koloským 3:16. Ať Boží slovo ve vás přebývá ve veškeré hojnosti. Jsou hlubiny, šířky, dílky a jsou tajemství Božího slova, které ti musí být zjevený Duchem Svatým. A jestli nejsou, je to špatně, něco ti chybí. Ježíš přišel, aby jsme žili ten život ve veškeré plnosti. A to je ono. Veškerá plnost je to, že ty můj lid umírá pro nedostatek moudrosti, pro nedostatek, že nevíme Boží slovo. Filmy, co vidíme ve filmech, co vidíme na YouTube, co vidíme na Facebooku. Ne, já nechci kázat proti YouTube, nechci kázat proti Facebooku, nechci kázat proti internetu, ne. Já kážu proti tomu, že je čas zvednout Bible. Zvedni Bibli, začni, ponoš svůj nos do Božího slova a čti. Hodinku, dvě. Rozepiš si to, vem si tužku, papír a začni psát, píš si to všechno. Je to důležitý. Následuj to, co říkal Ježíš. Přečti Bibli, čti Bibli. Nečti YouTube. YouTube není slovo Boží. YouTube tam cokoliv, nebo Google, tady to. Ne, negoogluj. Vytáhni Bibli. Vytáhni Bibli a začni číst. To je důležitý. Bratře, sestro, nejsem nervózní, to ne. Ale měl jsem tady to na srdci to udělat. A přemyslel jsem, mám, nemám, a udělal jsem to. A chvála Bohu za to, chvála Bohu. Vím, že Bůh má moc a Bůh bude dělat velký divy a zázraky i skrze každého z nás. A prosím, nikdy toho bratra, který mu říkal o Bohu, Bůh mu žehnej a prosím, Pane Ježíši Krista, aby víc tak sloužil ten bratr.
Chvála Bohu za takový lidi. Jako byl ten bratr, který tomuhle bratrovi sloužil, že ho volal, pojď do, na Biblicko, pojď do církve, pojď. To, on ho nevolal na, na diskotéku, on ho nevolal na žádnou, na nějakou oslavu nebo do nějakého krámu nebo nevím, na nějaký kšeft, že vydělají peníze. Ne. On mu říká, že zadarmo biblická škola, zadarmo v Německu, naučí se Boží slovo. Budeš něco ti Bůh dá pro toho člověka, který mu říká Boží slovo. Boží slovo bylo víc. A nechtěl ho nechat, že furt za ním chodil, furt že ho otravoval. Haleluja! Buďme neodbytní. Nenechávejme se jen tak odbít. Nenechávejme se jen tak odbít. A já věřím, že Bůh se ho dotne tohle bratra. Haleluja, tak Bůh vám žehnej. A na konci chtěl bych jenom tak říct, že chtěl bych se pomodlit a chtěl bych říct, že Bůh má moc změnit každého z nás. Haleluja, tě prosím, Pane Ježíši, za všechny, Pane Ježíši, bratry a sestry, který tě mají v srdci, Pane. Já tě prosím, Pane Ježíši, narovnej tu cestu, Pane Ježíši. Dej nám, Pane Ježíši, moudrost od tebe, Pane Ježíši. Dej nám, Pane Ježíši, lásku se nechat budovat. Dej nám milosrdenství, dej nám trpělivost, Pane. Změň naše charaktery, Pane. Změň naše charaktery. V jméně Ježíše Krista se modlím. A děkuji ti, Otče nebeský. Haleluja. Amen. Bůh vám žehnej.